budeme lákat čtenáře na letní dvojčíslo Xantipy. Počasí nemá být kdo ví jaké. Třeba budou mít naši čtenáři chuť si něco přečíst. Na obálce Anja Geisserová, herečka, vynikající, výborná moderátorka, letos velmi osobitě moderovala Magnesii Eliteru. Meryl Streep, herečka z mých nejoblíbenějších vůbec, oslavila 60. Marie Bořek-Dohalská vzpomíná na svého bratra Karla Zicha, konec konců jako spousta z nás. Režisérka Rida Engelová učí nás, jak hrát fair play i na jevišti. Valdés Ray Velryb. Valdés je v argentinské části Patagonie a nádherné velrybí fotografie přivezl Roman Vávra a Tomáš Kotouč pro milovníky přírody. Šárka Záhrobská, vynikající sjezdařka, už si brousí zoubek na medaily ve Vancouveru. Chystá se trénovat samozřejmě. Mirek Topolánek, náš host, který přišel do Xantipy, nechá se vyspovídat, pak ještě v přilehlém parku se nechal vyfotografovat. Usedl ve státnickém oblečku, dokonce i na trávník. Karel Schwarzenberg, únava z politiky, chuť přece jenom znovu se do politiky navrátit. Všechno je v rozhovoru s Renatou Kálenskou. Doporučuji vřele. No a co bych ještě mohla nabídnout, je pozvánka na Chopinu festival v Mariánských Lázních. Potom několik jubilejí zajímavých, Karel Heger, stovka nedožitá, Ladislav Kudík, 85, gratulujeme. Ivan Steiger, vynikající karikaturista žijící v Mnichově, dostal vyznamenání rytířské přímo. Pak je to ještě moc zajímavá vzpomínka na první rokový festival Woodstock v americkém Bethelu. Před 40 lety, bylo to v roce 69, Apollo přistálo na měsíci a byl první rokový festival. John Malkovich přijede do Karlových Varů na festival. Dokonce jsem dneska četla, že přijede i Antonio Banderas, ale toho v Xantipě nemáme. Těšíme se na všechny své čtenáře a přejeme vám báječné leto s Xantipou.